Tak já vás tady všechny vítám na prvním dni feministické konference a vítám vás u live podcastu, u live vysílání podcastu Kvóty, což je moje feministická talkshow, která normálně běží na webu Alarm. Já se jmenuji Apolena Rychlíková, jsem redaktorkou webu Alarm a mám hroznou radost, že byť online, protože my jsme se obě dvě i tady s mojí hostkou těšili na to, že se uvidíme konečně, ale aspoň online můžu přivítat literární kritičku Evu Klíčovou. Ahoj Evo, já tě zdravím do Brna. Ahoj Apo, zdravím tebe do Prahy a hezký večer všem posluchačům, divákům a tak. Ano, já vám taky přeju všem krásný večer. Na úvod musím představit krátce Evu, byť trošku předpokládám, že většina z vás ji bude znát. Nicméně jsem si tady opsala z bukletu, z krásně designově a graficky vyvedeného bukletu feministické konference Evy krátké CVčko. Takže Eva Klíčová vystudovala na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně dějiny, umění a češtinu. Po úspěšné kariéře středoškolské učitelky se Eva stala redaktorkou časopisu Host. Host je také nakladatelství, sídlí v Brně, takže pro Brňáky a Brněnky je to známý termín a pro lidi, co se orientují v literárním světě, samozřejmě taky. A pravidelně přispívá do různých dalších časopisů nebo periodik a můžeme uvést třeba Salon práva, kam píše takové pronikavé eseje o stavu české literatury, na které určitě se i dneska dostane. Nebo píše do A2, občas i k nám na Alarm, do Tvaru, Respektu, a nebo i do Heroin. Takže Evina publicistická šíře je velká. A já začnu takovou historku, jak my dvě s Evou jsme se seznámili, protože my dvě jsme se seznámili tak, že mě Eva Klíčová požádala, a to jsme se ještě vykali, abych byla součástí rubriky, kterou v Hostu máte. A jak, řekneš mi jenom, jak se ta rubrika jmenuje, protože já teďka nemůžu vzpomenout. No, já tomu říkám kritická diskuze, ale správně je to kritika v diskuzi, ale já to, ta rubrika už běží několik let, ale já pořád to mám špatně všude. Ano, takže kritika v diskuzi. A my jsme tehdy se bavili o románu Petry Hůlové Stručné dějiny hnutí. A pamatuju si, že v té diskuzi vlastně jak ode mě, tak od Evy zazníval takový paradox. Ten román je několik let starý a on byl vydaný v podstatě v době, kdy se tu znovu začala diskutovat nějaká otázka feminismu v české společnosti. A zároveň v době, kdy světové literární žebříčky začala ovládat superstar globální literatury Elena Ferrante. A já jsem to tehdy glosovala tak, že zatímco svět vytváří ty feministické romány, tak v Česku první, co v podstatě vznikne, je román antifeministický, protože do jisté míry, byť to možná Petra Hulová tak nezamýšlela, tak se ten román dá číst i částečně jako antifeministický. Jak si tenhle paradox, který se neprojevuje pouze v literatuře, ale i v jiných odvětvích, ať už je to politika nebo kultura, ty jako literární kritička vysvětluješ? Jo. No, je to vlastně paradox, který vychází z celého z toho jako mentálního naladění české společnosti. A řekněme, má vlastně docela hluboký historický kořeny. Když to úplně jako zjednoduším pro tenhle stream, možná se dostaneme potom později k těm jednotlivým obdobím kapitolám podrobněji, tak vlastně jde o to, že jako tady prostě panuje nějaká představa, taková všeobecná, nemoc informovaná o tom, že to, co byl feminismus, je to, co byl jako socialismus. Že to je nějaký jako socialistický vynález nějakého sociálního inženýrství a že vlastně je to něco, co už dneska nepotřebujeme, protože máme svobodu a ty ženy, kdyby přece o to stály, tak by vlastně jako nepotřebují nějaký, řekněme, ideologický background feminismu, ale vlastně se jako bude začnou přirozeně jako prosazovat ve společnosti, v literatuře a vlastně
Jo, tak jo, je tam prostě takový ten předpoklad, že vlastně společnost ve chvíli, kdy existují nějaké demokratické instituce, tak sama v sobě jako začne ze sebe jako imanentně šířit nějakou prostě niternou demokratičnost a rovnost, což je samozřejmě jedna z velkých iluzí jako toho, co žijeme těch posledních 30 let. Zdaleka ta společnost není tak otevřená, řekněme, ani vlastně demokratická v mnoha ohledech. Takže myslím si, že to je vlastně něco, co lze pozorovat v té střední Evropě ve Vyšegrádu 100%, možná v celém východním bloku. Takovou jakoby reakci. Jednak na ten socialismus, že tady panuje taková všeobecná představa, že všechno, co, jakože feminismus je něco, co se vymyslelo za socialismu a co vlastně už není potřeba. A pak si myslím, že ještě existuje taková, a je to vlastně posíleno ještě jakoby těmi kulturními válkami, které reagují na nějaké trošku jako odlišné jako v historii vzdělávání. Vlastně reaguje to na takové ty jako progresivní myšlenkové proudy jako ze západních univerzit, že tady se hledá nějaká jako jiná alternativní identita toho středoevropského prostoru, která se vymezuje vůči všem těm, jakoby, jak se říká, že jo, lidově, v těm genderismům a feminismům a jako podobným věcem, jako LGBT a podobně. Jo? Že to je vlastně jakoby takové nějaké postkomunistické hledání identity. Jo. Já na tom postkomunistickém hledání té vlastní identity vlastně neshledávám nic samo o sobě problematického. To, co mě vždycky překvapí, je jakoby ta automatická snaha vytvářet hned z nějakého nově vznikajícího trendu, který se opravdu třeba v době, kdy Petra Hulová tu knížku psala, sotva stihnul usadit v tom českém diskurzu veřejném, hned z toho vlastně vytvářet nějakou parodii a posouvat to do mantinelů, které vůbec neodpovídají ani jako realitě toho hnutí, nebo vůbec toho myšlenkového proudu jako takového, ani jeho síle a ani jeho recepci v té české společnosti, protože rozhodně to není tak, že by se tu feminismus hlásil o slovo s nějakou velkou razancí, že by se opravdu dělo to, že by se proměňovaly instituce, že by nastavení společnosti přálo ženám nebo feministkám, feministům. Ale ta reakce vlastně i z toho kulturního pole je hnedka vymezující se v divadelním světě. Něco podobného předvedl třeba Jiří Suchý se svou parodující divadelní hrou o mýtu. A to, co mě na tom zaráží, je vlastně to, že tady ještě existuje nějaká, a to si ty zmiňovala, představa, co ten feminismus vůbec je a jak se s ním má v uměleckém prostředí nakládat. Přičemž ta současná globální elita jako spisovatelek, ale i spisovatelů, se na otázky spojené jako s postavením žen nebo s postavením různě ostrakizovaných skupin, nemusí jít přímo o ženy, vyrovnává a je v tom velmi úspěšná. Nejsou to nějak prvoplánově feministické romány, které by všechno stavěly na hlavu, ale naopak se daří v té světové literatuře nacházet témata, skrz které se na nějakou nerovnováhu upozorňuje jako kvalitním jazykem, objevují se třídní témata. Ale v Česku vlastně to tak není, nebo zdá se mi, že zatím nepřichází jako ani nějaká nová feministická literatura. Pletu se. No, bohužel se nepleteš, je to tak prostě. Tady opravdu funguje nějaká paranoia a někdy mám pocit, ty jsi zmínila ten román Petry Úlové, on vlastně spatřil světlo světa v době, kdy jako kulminovaly ty první kauzy mýtu a to mě vlastně na tom zarazilo, že ani jako z pozice intelektuálky, tedy jako spisovatelky, vlastně nejenom, že tam nejde o nějaké teoretické, že ona vlastně jako jakoby nedotčená nějakým jako teoretickými pracemi, jako feministickými, ale vlastně, že tam je jako i určitá odtrženost od toho, co se skutečně děje jako v té západní nebo globální popkultuře. Jako mám pocit, že vlastně všechny takový ty, tato zděšení, ta paranoia, že teď se budou jako ty feministky pořádat nějaké ty hony na čarodějnice, jak se tomu jako začalo přezdívat a usvědčovat ty nebohé chlapíky, kteří v dobré víře občas na někoho někde chmátli a přijde prostě přijde nějaké jako pogromy. To si myslím, že je prostě opravdu jako nějaká jako naše středoevropská fantazie, která prostě vychází z toho omylu, že si myslíme, že žijeme v nějaké jako bezpříznakově svobodné společnosti a neuvědomujeme si ty ideologie, které formují to, co děláme a jak to děláme.
ale říkám, to, že to prostě v té české literatuře prakticky absentuje, je pravda a říkám ani vlastně ty autorky, a to se týká nejenom tedy té knížky Petry Hůlové, kde vlastně, což je jedna z mála prací, která se vlastně nějak otevřeně k tomu feminismu snažila vyjádřit, ale týká se to i literárních děl, které popisují jako nějaké různé jako ženské útrapy nebo jakoby ženské problémy v tomto světě, ale vlastně vždycky je rámují jako nějaký prostě individuální tragický osud, který se prostě stal, ale nikdy to není vstaženo jakoby do nějakého systémového jako znevýhodnění žen v té společnosti, což je pořád to, jako o čem mluvíme, no. Takové jako naivitě, že vlastně, když se něco stane, tak je to prostě souhra nějakých individuálních osob, osudů a rozhodnutí a nemá to žádný prostě jakoby strukturální povahu nebo systémovou povahu. No, to je, a to si myslím, že je to, ono to vlastně souvisí hluboce i s těmi 90. lety, které se začaly velmi, od začátku velmi agresivně vymezovaly vůči tomu, čemu se říká třeba americký feminismus. A bohužel tedy jako v tomto sehrály vlastně jako, pardon, klíčovou roli jako i velká jména české literatury. Často jména spojená prostě s nějakou prostě perzekucí té literatury, ať už to byl exilový autor, že, Josef Škvorecký, najdeme i velmi takové jako vůči feminismu, jako ironické poznámky třeba v Havlově esejích a podobně. Jo. Takže Ludvík Vaculík, další taková velké jako literární jméno. Byli to najednou ti autoři, kteří prostě jako, jo, byli cenzurně vytlačeni z té oficiální prózy a zároveň prostě se, zároveň je nutno říct, že vlastně i ta jako neoficiální literatura byla velmi jako maskulinní jako v tom prostředí. A na tohle se vlastně navázalo v těch 90. letech a vlastně ten, taková ten mýtus těch čarodejnic, které budou pronásledovat ty nebohé muže a ničit jim kariéry, to je vlastně jako do částečné míry je to jako práce tedy Josefa Škvoreckého a té jeho neslavně proslulého seriálu pro časopis Respekt, tuším z roku 92, který popisoval nějaké prostě kauzy související se sexuálním násilím a tak z těch Spojených států. A vytvořil tam opravdu jako úplnou jako mýtus, takový jako tragický mýtus, fatální mýtus prostě nějakého zhoubného feminismu. A to se tady jako velice rychle ujalo a splynulo to se vším, co si člověk představil po slovem jako totalita, represe, umělé nějaké sociální, jako umělá sociální nastavení, kvóty a tak dále. No, že to... Já už se o té Petře Hulové vlastně nechci bavit, jenom dodám to, že jak jste zmínila tu totalitu, tak možná jako na tom románu mě vlastně přišlo nejsmutnější, že on se nedokáže představit nějakou jinou formu toho útlaku, než takovou tu, že všichni nosí ty stejné tepláky a žijou v nějakých lágrech, což mě jako umím si představit, že bych chtěla vlastně si přečíst nějakou formu dystopického románu z matriarchátu, byť jako rozumím tomu, že asi v současné situaci, která je tak strašně jako nerovná, kdy ty ženy opravdu pořád nejsou brány jako naroveň, tak asi by bylo vhodnější trošku, nechci říct jako vhodnější, přijde mi jako normálnější popisovat nějakou tuto zkušenost. Konec konců to, jak to dělají ty zahraniční autorky, nemá jakoby nikdy povahu nějakých manifestů nebo pamfletů. Je to spíš většinou následování toho feministického hesla osobní je politické a debatují se takové věci, jako je postavení mateřství nebo otázka právě jako třídy nebo i nějaké etnicity a s tím souvisejícího řetězeného vyčleňování z té společnosti. Takže to rozhodně nevypadá tak podle mě, jak si mnozí představují nějakou feministickou literaturu. Ale budiš, jo, to je jakoby další věc. My se určitě ještě jako dostaneme k té celé debatě o vlivu českých a československých intelektuálů na utváření pojmu feminismu v české umělecké nebo kulturní či literární debatě. Mě u toho ještě vždycky jako zajímá, jestli existuje před ty, dá se říct, že reprezentuješ něco, co by se dalo nazvat třeba proud jako feministické kritiky v tom smyslu, že by se sama považovala za kritičku, která to zkoumá i z těch feministických pozic? Je to něco, co ti je vlastní? A jestli ano, tak jak jsi k tomuhle došla? No, tak to bude asi teď trochu osobní. Já se přiznám, že kdybych to měla říct jednou větou, tak vlastně trošku to na mě zbylo. Vlastně sama...
jestli bylo někdy něco mým badatelským tématem a vlastně tématem mojí disertační práce, tak to byla normalizační próza. A to především próza, která se týkala práce. Jo, a oficiální próza, nikoliv tedy jako próza dizentu, undergroundu, exilové literatury. Takže mě opravdu zajímal jakoby ten mainstream, ta literatura, která reflektovala prostě pozici práce v období normalizace i s tím odkazem na ten kult práce, kult fyzické práce, maskulinní práce a tak dále. To, co jsem tam jako zjišťovala, tak samozřejmě jako ta témata feministická v tom začnou jako přirozeně probublávat, že? Protože člověk vlastně, kdo má oči, uši a něco mezi ušima v té hlavě, tak prostě nutně je tlačen k tomu, prostě si těch věcí všímat. A vlastně až tady po té reflexi té normalizace, tak jsem si uvědomila, jak strašně jako houževnatě lpíme na mnoha vlastně mentálních schématech třeba z té doby té normalizace, anebo i starších. Jak vlastně je to něco, co a tím, že to tady v té literatuře obecně jako česká literární kritika je, řekla bych, máme výrazné recenzentky, kritičky, ale řekla bych, že je jich tak málo, že vlastně nejsou nějak specializované. Takže i to feministické, jo, ta feministická reflexe, je to něco, co dělají asi spíš ty ženy, pro ty muže je to něco, ne, že by si z toho měli všichni nějakou hrůzu, to jako asi ne, to je možná taky trochu generační, ale je to pořád něco, co je jim trošku vzdálené, že u těch žen jako je tak tady to vzniká tak jako přirozeně z té životní zkušenosti, že, která je poznamenána daleko jako pestřejší zkušeností s nějakým jako nerovností a s nějakými prostě diskuzními ústrky a tak podobně. Takže to tam jako z toho nutně se to člověku jako vtírá na mysl. Takže řekla bych, že vlastně jsem se stala trošku omylem z takové, jo, že mě to k tomu přivedlo spíš to téma té práce, ta normalizace a zkoumání tady těch jako stereotypních představ, které přetrvávají. No, ty vlastně jakoby naznačuješ tu kontinuitu. Já si pamatuju, že jsem byla na jedné z svých přednášek, které si právě uspořádala ve spolupráci se Salonem práva a tam se řešila nějaká jako kontinuita mezi těmi režimy, to znamená mezi tím doznívajícím nebo upadajícím režimem v 80. letech a nastupující liberální demokracií v letech 90. Cítíš nějakou kontinuitu z toho feministického hlediska? Je nějaká, jako ty jsi mluvila třeba o práci a pamatuju si, že to bylo dost zajímavé na té přednášce, že jsi vlastně říkala, jak už se ta společnost i v tom uměleckém pojetí, i v té literatuře vypořádávala s nějakou debatou o možném nástupu, nechci říct úplně kapitalismu, ale o vědomí toho úpadku sociálně tržního hospodářství a i proměně světa toho práce, i té ideologie jako takové. Jsou tam třeba v těch normalizačních dílech vidět i věci týkající se nějaké proměny toho, těch feministických otázek, ať je to péče, postavení ženy, rodina a další věci? Rozhodně. Zase, asi to, pokud nás poslouchá nějaký znalec jako normalizační prózy nebo někdo, kdo to má v živé paměti, třeba ještě z vlastní četby tenkrát, že to jako upadlo záhy v zapomnění, že jo, ty texty, tak bych chtěla předeslat, že jako mluvím hlavně o těch prózách, které se týkaly toho pracovního prostředí. Ono to není zdaleka tak úzký okruh, jak by se mohlo zdát třeba z toho, jak vypadá próza dneska, protože jako bylo to naopak preferovaný žánr, takzvaná jako próza společenský román ze současnosti a vždycky ta pracovní nějaká příslušnost jako byla jako vyžadovaná. Byla to éra, navíc ty osmdesátky byly érou vlastně i v popkultuře západní, ty pracovní, Arthur Hailey, jo, co třeba vytvářel, pak, že ho natočili se filmy, takže jako to profesní drama z atraktivních jako prostředí pracovních, tak vlastně zasáhlo i ten východní blok jakoby bez ohledu na tu železnou oponu. Takže jsem to pozorovala hlavně tady u těch profesních pros. Nutno říct, že zatímco 50. jakože normalizace samozřejmě v letčem se snažila aspoň v těch raných 70. letech navázat na ta 50. léta, jaksi potlačením toho svobodomyslného, jako šedesátkového flow, když to tak řeknu.
ale ne úplně se to dařilo. Co je zajímavé, tak přestože to třeba ten kult té těžké fyzické práce, toho těžkého průmyslu, hornictví a tak, jako de facto přetrval téměř až do konce těch 80. let. A vlastně i dneska ho známe jako jeden z, jako z nejčastějších argumentů, že jo, třeba co se týče rovnosti platů, že jo, tak tam se furt objevuje takové to, tak ať jdou fárat, že jo, když se jim to nelíbí, že mají menší mzdy a tak dále. Jo. Takže ten přetrval, ale za ten, naopak ten feministický, pokud třeba 50. léta se snažila tu sociální revoluci jakoby naplnit nejenom jakoby tu třídní, ale i tu genderovou, tak to vlastně jako nikdy v tom našem prostředí jako se nedokázalo úplně přesně, nebo nedokázalo se to v nějaké plnosti zrealizovat. Naopak bych řekla, že ženy se staly velmi silně vytěžovanou, levnou pracovní sílou, takže ty nižší mzdy, tenkrát se argumentovalo často tím, že vlastně mají ještě tu druhou směnu, což paradoxně se tedy nesoustředí do takové míry teda na tu první směnu, na tu jako práci za ty peníze, že jo. A zároveň tam byly ty ženy jako levnou pracovní sílou, protože prostě ten průmysl, ta průmyslová jako trošku zastydlá ekonomika, která ještě se nepropracovala k té postindustriální sféře, tak ona samozřejmě na ty ženy zbývaly logicky takové ty fyzicky méně náročné práce, jo? Takže to byly jako spíš lehký průmysl, textilní průmysl a podobně. Ale nikdy nepatřily do takového toho heroického obrazu toho muže dělníka, muže svářeče, budovatele přehrad a tak dále. Takže to se potom zesílilo vlastně i v těch 80. letech, který já považuji za takovou jako, takový prostě jako feministický regres. Prostě do popředí se dostala, že jako rodina, jakoby žena, jakoby v takovým tom tradičním pojetí, jako především teda matka, především jako krásná a žena jako teda ten nějaký doplněk, ozdoba muže a taková ta jako složka té společnosti, spíš ta, jako ta pomocná, ta, co stojí v pozadí. A to je vlastně něco, co naopak se ještě víc vlastně zesílilo v těch 90. letech, kdy vlastně ten ideál toho muže podnikatele a té ženy hospodyňky v té, jako v tom katalogovém domku, prostě v satelitním městě, se stal vlastně známkou úspěchu. Jo, a samozřejmě, že tam najednou se dostaly i ty, zase byly vyobraty ženy socialistické, to byly ty ženy za pultem s tím knírkem, kdežto ten kapitalismus zase tam začal daleko víc jako sexualizovat to ženství, jo, najednou vrátili se soutěže mis, jo, najednou prostě, že jo, bylo, že jo, takový to sex sells, jo, takže všechny reklamy prostě byly zaplavený, prostě chichotajícími se dívkami a tak dále. Jo, jakože to vlastně říkám. Ale myslím si, že ten regres toho antifeminismu jako nějakého i pracovně rovnoprávného jako pojetí ženy ve společnosti, tak vlastně na něj bylo založeno už dávno před těmi 90. roky. Jestli můžu ještě vsuvku, jestli na to máme prostor. Petr Roubal napsal krásnou monografii o Spartakiádách a tam třeba tady ten regres je ilustrovaný na tom, že zatímco třeba v 50. letech ty skladby jako různě znázorňovaly, já nevím, ozubená kola, jo, ta, prostě ta choreografie vytvářela nějaký jako průmyslové obrazy nebo nějaký symboly toho vojenského nebo průmyslového, těžce průmyslového světa, tak vlastně v těch 80. letech se to stalo vlastně takovou jako gymnastikou. Jo. Najednou se tam začaly, ty ženy vlastně začaly mít jako extrémní, vlastně to, co bylo původně jako inspirováno nějakými vojenskými cvičeními, ty spartakiády, tak se vlastně přelily do takových jako tanečních, jo, do tanečních jako kreací. Najednou ty ženy o to cvičení měly extrémní zájem, vytvářelo se víc a víc sklady pro ty ženské jako cvičenky. A vlastně se tam proměnilo takové to vnímání té ženy, takový to lirizující, tradiční, rodinné, byly to ženy s dětmi cvičily, já nevím, teenagerky, jo, ty poupata, jo, nebo pak ty ženy matky a vlastně to celé už to mělo, tak bylo to samozřejmě inspirováno zase i tím západním obrazem, byl tam prostě vliv samozřejmě, že jo, aerobiku a různých jako těch soudobých bodybuilding jako metod a vlastně takové té sebeprezentace, té vysportované prostě ženy stárnoucí jako ženy
jako fyzicky zdatné, ale už to samozřejmě souviselo i s takovou tou sexualizací a s takovým tím zase vymezenou představou, jak ta žena má vypadat a kdy je její místo v té společnosti. Tak to je vlastně vidět i třeba na těch Spartakiádách, ale najdeme to i v literatuře, kde teda musím říct, že podobně jako vlastně v české literatuře současné, tak ten feminismus vlastně zabíjeli možná víc ještě autorky než autoři, jestli se to nějakým způsobem takhle dá jako zjednodušit. No, k tomu bych se určitě ráda dostala taky, protože i to je předmětem některých tvých textů a tvého vlastně bádání. Možná tady je ideální čas na to bavit se o nějaké kontinuitě, diskontinuitě, protože asi kdo četl třeba knihu Aleny Wagnerové Žena za socialismu, kde ona trošku jako obrací ten narrativ, ten antikomunistický narrativ, který vlastně říkal, že ta socialistická společnost reálně tu ženu ani nezrovnoprávňovala, že ta rovnost tam byla jenom jakoby na okrasu a že to nemělo ty dopady, tak ona vlastně tuto tezi kritizuje, říká, že je jakoby výsledkem právě toho neoliberálního diskurzu v 90. letech, kdy se ten antifeminismus stal z jedním vlastně z projevu toho antikomunismu a vysvětluje, že minimálně vlastně ten progres, který nastal v 50. i 60. letech, byť jakoby diskutabilní, tak právě zamrzl v té normalizaci a že zatímco ty západní společnosti byly o hodně víc pozadu, co se týkalo rovnosti žen a mužů a vlastně jezdili si třeba, i to jsou ty její slavné příběhy, jak západní feministky jezdili do Prahy objevovat ty východní feministky a jako divili se, že tady třeba manželé nemusí podepisovat povolenku návratu ženy do práce, tak právě, jak ty jsi zmiňovala, s nástupem té normalizace ta debata zamrzává a pak vlastně má takovou jakoby sestupnou tendenci. A docela zajímavě se to podle mě dá ilustrovat i na tom, že v tu chvíli vlastně se vytváří nějaké jakoby mentální odpojení české, československé intelektuální elity od té západoevropské intelektuální elity, která, a to třeba dobře ilustruje právě Elena Ferrante v těch dílech Geniální přítelkyně, které se věnují 60. a 70. letům, kdy vlastně třeba italský feminismus radikálně vlastně se vynořuje, má extrémně vlastně jako z dnešního pohledu radikální požadavky, odmítá třeba i takové věci, jako je mateřství, tak v té české debatě to jako upadá a naopak se vlastně začíná vytvářet to intelektuální podhoubí pro ten antifeminismus a myslím si, že dobře je to prostě vidět na celé té klasické významné próze československé z 60. a 70. let i na té exilové jako literatuře. Tak co se tam vlastně stalo? Protože se tam fakt dochází k úplnému rozpojení toho západního bloku a češkoslovenští intelektuálové netematizují otázku rovnosti žen a mužů, možná maximálně v té politické rovině Petr Uhl s Annou Šabatovou, ale to je úplně jiná debata. No, já si myslím, že to zase souvisí, jako se jako vlastně to kopíruje to, co se dělo ve všech ostatních oborech. Jo. Já si myslím, že kdyby tady seděl, já nevím, jo, kdybychom se podívali na nějaké dějiny kybernetiky nebo na dějiny jako čehokoliv, jo, ta věda prostě se odpojila v těch 70. letech jako komplet, jo, nebo komplet vědění a myšlení se vlastně jako uzavřelo do toho východního bloku, ty čistky na pracovištích, kdy odcházeli ti, kteří nějakým způsobem byli schopni komunikovat s jako globální elitou, ať už v jakémkoliv oboru, vědeckou nebo technologickou, i třeba technokratickou nebo politickou, tak vlastně skončili. Jo, to znamená, že tady vlastně, jako myslím si, že opravdu zvlášť ten začátek těch 70. let nebo první polovina, možná celá 70. let, vlastně byla takovou intelektuální pustinou, kdy se jako všechny intelektuální síly všech různých pracovišť jako snažili prostě předstírat nějaký ideologický návrat do těch 50. let a do nějakého jako východiska toho, teď použiju ten komunistický slovník, předkrizového období. No a to se týkalo i toho feminismu, protože sem už vlastně pak nepřišly žádné jako poststrukturalistické myšlenky, taková ta kritika jako psychoanalytická, to už všechno vlastně zůstalo jakoby nám nedostupné ty texty. Nešlo jenom jako o samozřejmě velmi omezenou jako znalost jazyků, že jo, protože prostě řekněme buržoazních jazyků nebo těch západních jazyků, ta literatura obecně byla nedostupná na to, aby nějaké pracoviště se něčím takovým jako zabývalo tady. Vlastně do jisté míry jako to, jak my si
to, jak ten socialismus se jakoby zaštiťoval nějakým takovým tím klídkem, že vlastně všechno vyřešila prostě sociální revoluce v 50. letech. A ten už jsme dospěli od roku 60, už jsme jako socialistická republika. A tady už se vlastně žádné jako bezpráví vlastně dít nemůže. Jo? A my vlastně zažíváme zase něco velmi podobného. V roce 90 byla nastolená svoboda a tím vlastně už se nemusí nic dál řešit. My vlastně jako jsme velmi neochotní jako do nějakých jako subtilních věcí, které nejsou prostě někde v zákonech černé na bílé. A ani v těch zákonech vlastně nejsme schopni vidět nějakou jako strukturální nerovnost. A vidíme to, že jo, ať už jsou to svazky homosexuálů a tak dále. Jo. Nejsou to jenom ty ženy. Jo. Nekonečná debata o zálohovém výživném, které zřejmě spíš se asi vyjádří někdo v nějakém budoucím jako streamu, ale je to něco, co tady běží 30 let, aniž by se cokoliv jako stalo. Jo, to jsou prostě takové záblesky, že my vlastně jsme takový jako nechumelisti, máme pocit. Já mám proto, dokonce jsem si vymyslela proto celý termín, že tomu říkám jakoby kapitalistická normalizace a odvinula jsem to od toho, že ta neschopnost vytvářet ty udržitelné vize a překračovat ty hranice toho stávajícího postkapitalismu nebo kapitalismu, to je asi jedno, jak to nazveme. Mi v něčem hrozně připomíná to mentální podhoubí ty normalizace, kdy se vlastně řeklo, všechno je to vyřešený, teďka budeme jakoby udržovat ten status quo, protože on je nějak výhodný. Ale jako to, co mě u toho zajímá, je, proč vlastně, a možná se to můžeme ilustrovat na konkrétním díle Dani Horákové, která minulý rok vydala tu super třaskavou knihu o Pavlovi, ve které se stává takovou oponentkou velmi známých deníků Pavla Juráčka, které on publikoval, nebo které byly publikovány po jeho... A jakkoliv jí to nevyčítám, tak jsem nedokázala sympatizovat ani s ní, protože to její vidění mě jakoby rozčilovalo, jo, že si tohle nechá líbit. Prostě jsem se s tím nedokázala vůbec jako stotožnit. Ale některé ty momenty typu, jak například tam mluví o tom, že když napsala Ludvíkovi Vaculíkovi dopis, tak on neodpověděl jí, ale odpověděl tomu Juráčkovi. A i obecně jako to, jakým způsobem ona jako žena byla vytěžovaná, jak ona myje ty schody a stará se o tu domácnost a vydělává ty peníze, aby ten geniální umělec měl ten klid na práci a mohl tvořit. A pak se to někde jako vetkne do toho, děkujeme našim ženám, že prostě jsou ty muzy, které se o nás jako starají. Tak tohle je jako figura, která se objevuje i konec konců u Havla, právě i u Škvoreckého. Pamatuju si, že poprvé jsem se já třeba setkala s termínem sexuální harašení v rozhovorech s Arnoštem Lustigem, který měl takové ty rozhořčené věci, že v New Yorku, když jde po ulici, tak už nemůže jakoby pohladit tu ženu po tom zadku, protože by ho zažalovala a on by šel do vězení. To je ten jako předvojitý cancel culture v podobě těch českých jako intelektuálů. Tak jak vlastně tohle jako vzniklo a co to vypovídá a jak to potom se projevilo potom v té svobodné společnosti? Já si myslím, že jako Daňa Horáková, ať už měla ten záměr nebo ne, tak ona přesně pojmenovala a já si myslím, že to je něco, já bych neřekla, že to je nějaký jako internalizovaný antifeminismus nebo možná i částečně nějaká jako internalizovaná misogynie. Je možná příliš ostré, ale to její hodnocení toho vztahu, popis toho vztahu, vlastně si myslím, že je to něco, co vlastně když se podívám i do vlastní rodiny, by se týkalo od mojí matky, babičky, je to prostě, řekla bych, trochu generační věc. Pokud to někdo má jako v mým nebo mladším věku, tak už mě to trošku zaráží. Ale já si myslím, jako kde se to vzalo, no, je to prostě jako praxe, je to prostě to, jak fungovala ženská kariéra za socialismu, nebo vlastně nemuselo to být vůbec i v teda ty mimo oficiální kruhy. Prostě ty ženy měly prostě jako vlastně pocit, že tu kariéru nebo nedej bože nějakou uměleckou tvorbu můžou konat, až budou mít prostě vypráno a vyžehleno, až budou děti prostě nakrmený a umytý a hezky spinkat a manžel bude jako spokojený. Pak potom v té poslední jako vteřině té jejich jako
24-hodinové šichty, že vlastně si konečně jako zaslouží a můžou dělat nějaké to umění. Je tam prostě obrovské nesebevědomí, které je ale vlastně jako podráženo opravdu jako od výchovy. Jo. Je to prostě, a ta Daňa Horáková i ten způsob, jak vlastně ona vysvětluje, proč si nechala všechny ty ústrky líbit. Vlastně to bylo všechno, jako ona jednala podle nějakého jako literárního vzorce, jo. Tam jsou prostě, tam je ten moment té jako mučednice, té Viktorky, jo, ten černý myslivec, jo, něco, je tam vždycky něco, kdy ta žena prostě má roli té oběti, toho, kdo... Princ a princezna, ona tam jakoby tituluje, že jo, i toho Juráčka, jakože to je ten vysněný princ, který... Ano, tam dokonce vyšel do života, prostě zkvalitnil ten život, že ona na něj čekala, na muže jeho typu. No. Ano, tam je, že ona ho zachraňuje národu, že jo, před jeho sebou samým, jo, že ho vytahuje z těch alkoholických jako delirií a stará se o něj, aby neumřel prostě hlady a špínou a tak dále. To je něco, co je, se přiznám, pro mě jako velmi nepochopitelné. Zároveň si uvědomuju, jak ona vlastně měla a úplně rozumím tomu, co říkáš, že to člověka neuvěřitelně irituje, jak to mohla dopustit. Na druhou stranu, když si člověk představí, že prostě v tom Mnichově vlastně byla jestli úplně systematicky odříznutá od nějaké jiné další komunity emigrantské, že by trošku v izolaci s tím Pavlem Juráčkem, on, jako bych řekla, jí opravdu byl manipulativně velmi schopný a opravdu si ji skoro jako ochočil, jako takové prostě domácí zvířátko, které ještě teda jako překládá, ještě chodí mejt ty schody, ještě všechno prostě zařídí. No a pak přijede prostě Ivan Sviták a sehřve jí. Podívej se, jak chudák Pavel vypadá. To je někdo, pro toho se musíš obětovat, co nějaký tvoje scénáře, že jo. Jo, to, takže ono vlastně je velmi těžko. Si myslím, že to je opravdu takovej ten neviditelný tlak těch mužů, kteří se tak strašně brání kvótám a jakémukoliv prostě, já nevím, zviditelňování žen, ale připadá jim zcela přirozené, že oni sami mezi sebou udržují vlastně jakousi takovouhle jako psychologickou manipulativní bariéru vůči vstupu těch žen do kultury. A na té v případě té Dani Horákové, která byla vlastně jako velmi nadprůměrně vzdělaná ve své generaci a stejně vlastně jakoby tu kariéru získala nebo dokázala vybudovat, až když vlastně se s tím... Odprostila od toho utlačovatele, ale tam je pro mě ještě zajímavý jako ten moment, jako pro mě to bylo to disidentský porno, já jsem si to tak jako nazvala. To mě ona jako v určitém ohledu jako drsná, a možná nevědomky, jako tenhle, nebo nechci vůbec právě zhazovat. Ten přínos byl pro mě strašně velký v tomhle ohledu, že se tak jako plasticky vytvářely v těch kapitolách i často pojmenovaných po těch významných mužích české disidentské scény a české umělecké scény. Ten obrázek o tom, jak oni se chovali k těm ženám uvnitř toho svého společenství. A ty se s tomu právě věnovala v určitých textech a vlastně vytvářela si nějakou paralelu potom jako k tomu, jakým způsobem se tady a zdůvodňovala si i tou absencí nějaké jako ochoty té intelektuální elity jako zabývat se tím feminismem seriózně a tou rovností žen a mužů, ten dopad, který to potom mělo na tu každodennost politickou v těch 90. letech. Tak mě vlastně zajímá i tohleto, jo, že to je nějaká jako zase nový typ kontinuity, který si sebou neseme jako z toho normalizačního období a který je jakoby vlastně ale zároveň mírně atypický, protože dnes si lidi myslí, že jsou to právě intelektuálové a intelektuálky, kteří jsou za feminismus, ale... No, to jsou ty paranoji, ty jako slaměný panáci, kteří všude tady jako putují kolem nás. Ale já ještě možná bych řekla jednu věc. Je to možná část odpovědi na tu předchozí otázku, když jsi řekla to jako porno disidentský. Tak já si myslím, že ono to souvisí i se sexuální revolucí a s tím, jak jsme ji vnímali tady na východě. Že jo, obrovská jako svoboda, jako že jo, rozpad a to... Mluvím o éře před rokem 89, že jo? Ta možnost prostě mít sex před svatbou, začala se objevovat nějaká primitivní, špatně dostupná, ale antikoncepce,
relativně dostupné byly potraty. Samozřejmě, že pamětnice začaly hořekovat nad těmi komisemi, ale ve srovnání zase s jinými zeměmi i západními, tak pořád byly ty potraty dostupné. Ale prostě ta interpretace sexuální revoluce byla zase taková jednostranná a myslím si, že prostě její prostě výhonky jako jejího plného naplnění je do jisté míry prostě ta kultura i třeba toho disentu, jo. Já nevím, jestli si dobře pamatuju, Malíře vyletěla, tam třeba Horáková vzpomíná, jo, jako takovýho toho playboye, co jenom prostě zcela nezávazně navazuje nějaké vztahy, bez jakékoliv odpovědnosti k případným, nedej bože, potomkům a podobně, jo. Jsou to prostě, ty muži vlastně mají pocit, že, nebo tu sexuální revoluci si vysvětlují, jakože vlastně pro ně všechno možné, ale vlastně ty dopady, jakoby to, jak se to promítlo do toho reálného světa, tak to prostě tady vznikají někde prostě ty samoživitelky bez prostředků, že jo, bez nějakého zázemí, nevymahatelné alimenty a tak dále, jo. Zase ta společnost se prostě nějakým způsobem dostala ty ženy do pozice, kde se nedá úplně jako, samozřejmě sexuální revoluce těží i ženy a jako samozřejmě dodnes, ale jako daleko komplikovaněji a méně jednoznačně než ti muži. Jo, takže to je něco, a to si myslím, že je zase něco, co se ještě zesílilo jako v těch 90. letech a v podstatě ta kontinuita toho je do dneška. Jo. Když politik prostě vzkáže samoživitelkám, že si měli, jako, že si mají najít chlapa, tak prostě jsme opravdu jako někde v 70. letech. Jo. Nebo když jiný politik řekne, že žena se může svobodně rozhodnout mezi tím, jestli bude mít kariéru nebo děti. Ano. Já jsem úplně zapomněla a měla jsem to říct na začátku. Já jsem měla na začátku vás vyzvat, abyste v případě, že máte dotaz, nám ho napsali na Facebook a já ho Evě předložím a budu hrozně ráda, když se do té debaty zapojíte. Protože za normálních okolností, kdybychom se viděli fyzicky, tak by ta debata probíhala v mý ideální představě třeba v kruhu a byla by mnohem míň vlastně frontální, ale jsme tady takhle, já vidím jenom Evu, jsme tady tak jako spolu v těch obyváčcích, což je další věc. Mně u toho jakoby ještě přišlo důležitý říct, že určitě jakoby souhlasím s tím, co ty říkáš, ale že právě proto, že se do toho československého intelektuálního prostředí ten feminismus jako nezasadil jako nějaká diskutovaná norma, tak potom nebylo úplně kde brát v těch 90. letech, protože tady tyhle intelektuální kapacity a ty jako známý tváře toho českého uměleckého provozu fungovaly úplně stejně tak, jak byly schopný fungovat v minulosti. A myslím si, že pro řadu současných čtenářek a i čtenářů, jakkoliv, já třeba jsem úplně milovala knížky jako Ludvíka Vaculíka nebo Kundery, samozřejmě prostě na Gimplu a to. Ale jakoby moje dnešní já není skoro schopný tu knihu jakoby dočíst, protože je to pro mě tak jako rozčilující ty ženské figury, jakoby v jakých mantinelech se tam pohybujou. Že, ale jako podobně já to mám třeba i s Filipem Rotem, jo? To jakoby se netýká jenom té české intelektuální elity. Jo? Ale že je tam nějaká jako absence zkušeností, která ale bohužel nám jako přetrvala do té současnosti, což je možná jako ten další okruh, o kterém já bych se s tebou chtěla bavit, protože posuďme se do současnosti. Jaká je vlastně jako dnešní česká literatura? A ty jsi říkala, jsou to i české spisovatelky nebo spisovatelky obecně, které vlastně přispívají k tomu diskurzu antifeministickému. Hmm. Asi můžeme třeba vzpomenout tvůj text pro Salon práva, proč česká literatura potřebuje mýtů, kdy například tří jako autorek rozebíráš rape culture v české literatuře, tak co tady vlastně, s jakým fenoménem my se potýkáme? No, je to vlastně, jsou to zase, řekněme úplně zjednodušeně, že pro ty muže, muži psané literatuře, mají ženy celkem jako omezený, tam se typologicky objevují jako v omezeném jako ranku postav, většinou jsou to milenky, matky, případné nějaké nevěsty a tak dále, jo, nějaké nešťastné kolegyně, velmi často jsou nějak jako definovány nějakým sexuálním, intimním, rodinným vztahem. Moc jakoby ženy veřejné, jiné se tam nepohybují a už minimálně se autor jako snaží dostat jakoby do jejich nějakého toho
jako, jak se tam říká, do té jejich optiky, do toho jejich pohledu. To samozřejmě přirozeně dělají ženy a i vlastně paradoxně to dělají tak, že oni vlastně jako na těch svých postavách často až jako opravdu až je to jako někdy mrazivé, jak vlastně dokážou ty autorky nějakou internalizovaný antifeminismus vlastně do těch ženských postav dostávat. A to je prostě něco, že my dneska, ještě bych řekla, jako česká próza samozřejmě není, že úplně rovnocenná. Řekněme, že po roce 90, tak podíl autorek na současné literatuře je nějakých 30-40%, ale když se podíváme do nějakých jako přehledových prací, třeba Akademie věd, jo, to jsou takové ty jako reprezentativní publikace, já nevím, v souřadnicích volnosti, mnohosti a tak dále, tam jsou silně podreprezentovány, přestože vlastně třeba v literární ceny obdržujou celkem jako ve stejné množství jako ta mužská literatura. Jsou tam prostě výjímány z nějakého velkého příběhu české literatury, často se o nich píše právě jako o ženské literatuře, nebo je tam speciální kapitolka jako feministická literatura. A tam se napasuje vlastně všechno, co ani nemusí být feministické, ale vlastně stačí, že to napsala žena a stačí, že nepřípadně stačí, že tam je ženská hrdinka. A tím vlastně se to rovnou jako závorkuje do nějaké skupiny literárních textů, pro které je prostě referenční bod něco, čemu se říká červená knihovna. Aniž by dneska jako někdo přesně věděl, co to je, že jo? Protože ono už to nejsou ty večery pod lampou, ale je to třeba trošku jiný typ literatury. Takže to je prostě jako velký problém to, jak vůbec vnímáme českou prózu. A samozřejmě, že tady to vnímání zase vychází jako z toho celospolečenského nastavení. A ty autorky chtě nechtě ho prostě jako přejímají. Jo? Takže některé autorky se vůči tomu třeba i vymezují, zase nevím, jak kdy třeba jako úplně vědomě a záměrně třeba píšou jako schválně jako drsně chlapsky, jo, aby prostě se zbavili tady té nálepky. Takže tam jsou takové jako jemné prostě kontexty, jak my čteme ženskou literaturu. Ty jsi mluvila o tom textu, který jako reflektuje rape culture v české próze a tam mám několik příkladů. Barbary Nesvadbové, Terezy Boučkové, Ireny Hejdové, vlastně autorky, které patří, že jo, jakoby jak do té zábavné literatury, tak do nějakého mainstreamu, tak řekněme do té jakoby vyšší literatury, ale tohle měly vlastně jako, co bylo smutně, jako úplně společný, jo. A je to prostě něco, že si myslím, že to vychází z toho podreprezentování té ženské literatury, z toho prostě šíleného jako takové toho kalkulu, jak nebýt čten jako červená knihovna, nebo jak s tím naopak pracovat, vymezovat se tomu, nebo to nějakým způsobem popírat. A zároveň tam, si myslím, funguje něco, co zase asi jako mají lépe popsané třeba socioložky. Ve chvíli, kdy ta literatura je v té se v tom výkladu jako vnímána jako mužská a to ženské je tam jako to, co je divné, to, co se jako závorkuje, to, co se dává někam bokem do nějakého šuplíčku, tak prostě ty ženy jako se začínají chovat trošku jako mužsky a naopak jako potvrzují ty mužské diskurzy, aby jako nevyčnívali, aby nějakým způsobem jako nedráždili a aby nedostali hlavně tu nálepku, že jsou feministky. Jo, tam prostě funguje několik takových strategií, že ve chvíli, kdy řeknete, že jste feministka a autorka, tak se na vás prostě sletí jako ti supy a jo, stanete se terčem nějakého posměchu a teď už tam na to se nabalují prostě takový ty tradiční prostě nálepky, že je hnusná, tak je feministka a tak dále, jo, a to tady nemusíme rozbírat, jo, mezi sebou. Mně ještě přijde, že jedna ta nálepka, potom, nebo že tam je ještě překvapení třeba těch mužských kritiků, že i žena může umět psát, jo, že s tím se třeba jako často setkává člověk v tom veřejném prostoru, no, tak jako to mě překvapilo, jo? Jako taky to překvapení, že žena může být dobrá v něčem, jako tady v těchto disciplínách. No, tak je to zajímavé, protože i to, co se vlastně, jak se charakterizuje ta ženská literatura, je to vidět i v té kritice, jako máme spoustu mužských sentimentálních autorů, který vlastně nikdo jim jako to nevyčítá, ale ve chvíli, kdy prostě se nějakého sentimenta dopustí ta žena, tak je to hned prostě něco jako, no jo, no tak prostě jsou ty ženský témata, jo?
To je prostě to, jo. Takže na ty ženy se opravdu pohlíží jako zcela odlišně a vedou se na ně jiná měřítka. Ještě jsem si vzpomněla v 90. letech například Karola Biedermanová, což dneska už dávno nepíšící autorka, napsala, myslím, že se to jmenovalo Feministický nářez, aneb něco něco, už si nevzpomenu přesně. A to byla knížka, která naopak pracovala s tím konceptem, že já řeknu, že jsem ta feministka. Byla tam ta snaha prostě 90. jak to jako prolomit to, ta tabu, jako zaprovokovat si. No samozřejmě, že se to jako spíš to jako té věci nepomohlo, protože ta knížka byla velmi naivní a vlastně jako to je zajímavý ten diskurs, který ona naplňovala. Jako ona se vymezovala vůči takovému tomu jako sexismu, každodennímu sexismu. To pro ní to ale dala do závorky, že to jsou socialistický burani. A ona už je ta kapitalistická feministka. A tam vlastně ten feminismus byl jako zcela stotožněn pouze jako s tou ženou, s tou biznismenkou, která je prostě sporty, má prostě ten kostýmek, ty jehly a prostě... No, je to prostě takový ten mužský jako typ tý kariéristky. No, takže to je vlastně... Ale objevovala se spousta dalších jako komických figur, jako... pan Hausmann, myslím, a jeho různý příručky šovinismu a podobně, které vlastně byly takovou odpovědí tady na tu jakoby válku pohlaví, nebo vůbec ten... Jo, takový to, že nejsou z Venuše, muži z Marzu, tady to... No, takové to měly vzdělování té společnosti. Do té populární jakoby, kultury literární vstupují i třeba sexuologové, typicky radní muži. Ano, jo. To by bylo samostatný podcast. Jasně, no. My tady máme pár otázek, které já asi jakoby položím, protože jsou dobrý. Vtipný, no. Tak bych asi neměla úplně rozhodovat, ale líbí se mi, tak to řeknu. Protože trošku vlastně nahrávají na to, co my dvě jsme stejně chtěli řešit. Třeba Martin Tománek se ptá na nějakou debatu o nějakém kánonu literárním, to znamená, píše tady, jestli v literárním kánonu na školách není jako dobré začít ten šovinismus nahrazovat něčím jako chytřejším a feministickým, a co by to tam vůbec jako patřilo. Máme v českém literárním kánonu. A k tomu já jsem říkala, Evě, když jsme se včera psali, tak jsem říkala, že právě Alena Wagnerová vždycky říká, že v tom základním československém literárním kánonu je jakoby pět těch významných českých spisovatelek. Božena Němcová, Eliška Krásnohorská. Jo, já je teďka jako nebudu... Karolina Světlá, všichni. A ona to srovnává s tím, že vlastně v té samé době, jako třeba v německé literatuře, v tom kánonu nebyla žena žádná a ilustruje na tom jako určitou pokrokovost českého národního obrození, který se opíralo i o nějakou jakoby myšlenku, nechci říct úplně jako rovnosti, to nejspíš ne, ale že i dávalo jakoby hlas těm ženám a ty ženy tam byly jakoby výrazný. Tohle to se potom jako proměnilo, samozřejmě ten socialismus má ty Marušky Majerový a všechno má ty jakoby až jako zneužívaný figury té československé literatury. Ale čím teda nahrazovat tady tenhle typ literatury? Nahrazovat ho vůbec, protože je to jako ta otázka, máme vyjmout z kanonu Kunderu a vložit tam něco jiného. Je to tak? No, já bych asi to nevnímala a já vlastně trošku jinak i vnímám ten samý jako kánon. Pro mě literatura není, nebo cesta literárního historika není, nespočívá v tom, jako hledat nějakou, jako to crème de la crème z té literatury a z toho budovat nějaký konstrukt národní literatury, ale mně připadá daleko zajímavější vlastně sledovat, jak ta literatura funguje v těch dobových podmíněnostech materiálních, sociálních a tak dále. A k tomu, takže bych rozhodně nic nenahrazovala, když už spíš se třeba podívat na nějakou subtilnější interpretaci autorek, které byly tak jakoby vytěsněny třeba z těch učebnic nebo i z toho, čemu teda říkejme kánon. Ale ještě bych možná reagovala na tu tezi Aleny Wagnerové, jako ono, ta ženská literatura v 19. století, to bylo od samcať po samcať. Tam prostě, samozřejmě, jak jsi už to řekla, tam nešlo o nějaké zrovnoprávnění. Ta představa, že by se jako, že by české ženy pustily vařečky a vrhly se jako na literaturu, byla samozřejmě jako stejnou noční můrou, jako třeba i v 50. letech, a nebo
později nebo dnes, to je jedno. Tam prostě tento národní obrození si vybudovávalo nějaké prostě takové semantické, takové prostě obrazy nějakého ideálního světa a jedním z nich byla prostě nějaká ta slovanská bohyně literatury, nějaká ta Slávie, jo, Kolárovská, nějaká žena hrdinka, která prostě zastoupí, nebo nějaká ta moderní novodobá Libuše, jo, prostě ten ženský prvek, aby v té literatuře byl, ale samozřejmě byl spojen i s nějakým jako erotismem a i s tím mučednictvím, jo, což třeba zvlášť třeba u Boženy Němcové je jako velmi výrazně jako zastoupeno. Jo. Takže bylo to zase, jako by ta ženská literatura měla naplňovat nějakou vlastně jako v tom celku především mužskou literaturu. Myslím si, že vlastně ty jsi zmínila jako Majerovou nebo prostě ty autorky tak jako progresivní, ty mezováleční literatury, tam si myslím, že to vlastně jako bylo daleko v tomhle autentičtější z pohledu feminismu. Bohužel zase ta 70. a 80. léta, tam i ty autorky sami vlastně, tam když se objeví v literárním textu nějaká feministka, tak je většinou jako skoro zobrazovaná jako nějaká parodie, jo, nebo karikatura, je prostě divná, já nevím, zpívá falešně budovatelské písně a podobně, jo, takže to se tak jako trošku... Jako rozumím, ale mně vlastně přijde... Ale jako je to tady taková moje trochu konzervativní teze, tak se prosím vás neděste. Ale že třeba jako fakt, že Magdalena Dobromila Rettigová napsala tu svoji kuchařku jako česky, byl velmi jako emancipační. Jo. Já prostě z hlediska utváření toho jako českého národa někde jako na počátku v těch obrozeneckých válkách, to byl vlastně dost radikální krok, který jako umožnil českým ženám jako učit se češtinu na té kuchařce, jo, což je samozřejmě, jako můžeme se na to koukat z různých hledisek, ale já si myslím, že prostě nějaká forma radikálního vaření prostě může být feministická. Nicméně ještě, abych tady četla nějaký ty další dotazy, protože jich tady je víc, tak tady je třeba otázka, jestli bys doporučila nějaké knihy, které by dovedly přístupnou formou feminismus přiblížit starším a konzervativnějším lidem. A teď je otázka, jestli teda se bavíme o české literatuře nebo světové literatuře. Jakoby za mě v té světové literatuře je tam řada autorek, i autorů vlastně současných, ale v té české, jako nevím, jestli... Tak mě se vybavil, jako to si myslím, že je asi fakt pro každého, Chimamanda Ngozi, nigerijské světové, ale hvězdy, takže nigerijská autorka, ale zároveň jako globální hvězda nejenom feminismu, ale i literatury, tak jsou ty její eseje, teď si nevybavím to jméno, ale to je si myslím něco, není, že to je velmi přístupná forma, není to žádný intelektuálně sofistikovaný, složitý úvahy, jo? Je to si myslím něco, co se dá třeba doporučit. Chimamanda Ngozi, ale teď si nevybavím. Autorka románu Amerikána, ale ne, takže podle toho si to může někdo najít ještě tak. Mě u toho napadl třeba i manuál pro uklízečky od Lucie Berlinové, což byla jako zapomenutá autorka, ale ona je v nějakém ohledu... To je vlastně i ta předchozí... To je taky jako specifická kategorie, že, o který bychom se mohli bavit dlouho. Ta literární kritika je převážně mužská, tak ona si někdy ani ne třeba se zlého úmyslu, ale přirozeně naslouchá spíše zase mužským autorům a neproblematizuje to jejich vidění, když to... Což třeba vtipně pojímá ve své knížce I Love Dick Chris Kraus, kterou rozhodně nedoporučuji konzervativním čtenářům a čtenářkám, protože by je mohla zhrozit, ale ona tam právě v části té knihy provádí něco jako svého druhu, takovou jakoby feministickou analýzu zapomenutých umělkyň a je to vlastně dost zajímavé pátrání po nějaké zapomenuté právě historii amerického umění. Já bych asi doporučila i právě ty knížky Aleny Wagnerové, třeba o Sidonii Nádherné nebo Miloně Jesenské, protože si myslím, že ona na sebe trochu bere úkol té, jak to říct, jako kronikářky i nějakých jako žen v tom československém, českém nebo... Prostě v tomhle jakoby veřejným prostoru zapomenutých a to se dá číst vlastně celkem jednoduše bez toho, aniž by si člověk všiml, že to je feministická literatura.
Takže to určitě. A pak tady máme dotaz, který mi je důležitý asi položit, že Radka Denemarková v oceněné knize Hodiny z olova formulovala několik komplexních a vyspělých feministických myšlenek, co na knihu říkáte v kontextu s ostatní současnou literární tvorbou. Jedná se o výjimku v českém literárním prostředí. No, já jsem to tam asi se toho nedočetla, těch tezí. Možná, já se přiznám, že zrovna tato kniha, myslím si, že některé předchozí, konkrétně třeba Kobold, se mně zdal jako v tomhle takový vlastně jako něčím feminističtější. Román Hodiny z olova vnímám spíš jako takový román a la teze, a takový jako spíš politický a přiznám se, že mě na tom jako, že jsem jako dost silně bojovala s tím chápáním té Číny, jo. Čína samozřejmě není demokratická země, na druhou stranu takové to jako plošné zjednodušování, jo, a takové zase to jako takové to převádění té totality do nějakých působivých metafor literárních, ale vlastně bez nějaké jako subtilnější znalosti toho prostředí, mám pocit, že je úplně silně kontraproduktivní. A přiznám se, že jako někdy i ten, i třeba bych řekla spíš třeba z rozhovoru, jak vnímám feminismus Radky Denemarkové, tak on je takový jako esencialistický, že jako ve chvíli, kdy mluví žena, je to vždycky feminismus, jo, což je něco, s čím já naopak s tou vůči tomu se vymezuju. Jako já si myslím, že feminista může být... Vymezuješ se vůči tomu ty a Bianca Bilová? Ne, pozor. Asi ne, já si vymezuju vůči tomu, že, jako když mluví žena, že to je feminismus. Jo, to vůbec... No právě, říkám, že jako Bianca Bilová se vůči tomu vymezuje, protože sama sebe otevřeně nazývá jakoby nefeministkou, což je úplně v pořádku. No takhle, jo, takhle to myslíš. No, to, no ale tak já bych to tady vůbec jako nezanášela. Ano, nebudem, já vím, že to je tenký let. Ale tak teda, jakoby, jakou knihu bys třeba doporučila, která se jako nějak hlásí k odkazu českého feminismu, nebo je nějak otevřeně feministická? Mně totiž přijde trošku důležitý nějak říct, že... Jako zatímco ta evropská literatura nebo globální pracuje s nějakýma těma motivama, třeba jako je mateřství, třeba Leila Slimány má i v těch svých knihách velmi i nějaké třídní analýzy toho, jak může vlastně žena obstát v té roli pečující a zároveň jakoby po kariéře toužící ženy a vlastně vnáší tam do toho velmi znepokojující dimenze právě třeba jakoby au pair, které jsou ty vykořisťované v tom systému. A, nebo právě Ferrante ve svých knihách, kdy nemám teď na mysli geniální přítelkyni tu tetralogii, ale třeba knihy, které se věnují i právě otázce toho mateřství a nějakého jakoby litování nad tím, že se někdo stal jako matkou a toho možnosti toho odchodu. Tak ta česká ani současná literatura tohle, co to mám pocit, že nepředkládá. Ale myslím si, že jsou jakoby spisovatelky, které se můžou nazvat feministkama a je právě pro mě zase docela zajímavý, že tohle neudělají. Teď si vzpomenu třeba na Kláru Vlasákovou, jejíž jakoby prvotina Praskliny byla vlastně, je pro mě nějakým jako sebevědomým románem, který právě nepotřebuje být automaticky feministický na to, aby jakoby přinášel nějakou mnohost těch hlasů do toho veřejného prostoru. Já jsem si ještě vzpomněla na trošku, nebo možná dneska zapomenutou Sašu Berkovou, která samozřejmě to taky tematizovala, ale bych řekla, čím pozdnější díla, tím větší jako frustrace z celého toho prostředí. To se tam se to dá určitě najít. Nevím, no určitě ta Klára Vlasáková do jisté míry vlastně nevím, jak moc se třeba Pavla Horáková považuje za feministku, ale myslím si, že ty teorie podivnosti, ten román vlastně si trošku dělá i legraci z toho, že to je jako červená knihovna, že to je vztahové, ale je to vlastně velmi takový jedovatý pohled té současné ženy. Kateřina Tučková by asi neměla ve výčtu chybět, protože... Tučková rozhodně, tam prostě ty příběhy těch silných žen, které se postavily v době osudu všemu a jakoby nějakým způsobem jednaly silně aktivně bez toho
bez toho odhlédnutí, co se od nich nutně očekávalo, tak taky no. Možná nevím, jestli Květu Legátovou třeba do toho zahrnout, to už je zase úplně jako jiná generace, ale taky autorka, která vlastně to ženství nějakým způsobem nesentimentalizuje, nedělá z něj takovou jako tu pasivní složku pokornou, služebnou v té společnosti, ale jakoby ta ženská role je tam. Ale je to zase, no, je to zase limitováno tím prostředím, které ona popisuje, že nějaký prostě zapadlý venkov a tak dále, kde prostě ty tradiční vztahy a to jako snaha tlačit. To, jo, a to je zase to, co nás trošku asi jako zamyká v té debatě, že vlastně dnes už je všechno vyřešeno. Jo. Už nejsou ty domluvené sňatky a už se žena může rozvést a může jít sama bez souhlasu k manžela, třeba bez souhlasu manžela třeba k holiči nebo na interrupci, ale zároveň, jo, zároveň bych řekla, že tam to nekončí. No. Trošku jako ty, ta starší proza, to je jako bratři Mrštíkové, že jo, no, tak jako máme pocit, že když už jako není reálná Mariša, takže už se vlastně nemůže nic špatného stát ženám, no, což jako je omyl. Nevím, no, těch pozitivních případů mě určitě si možná nejako vzpomenu, až to skončí a bude mi to líto, ale teď mě jako spontánně úplně nenapadá autorka, která bych řekla, že jde odvážně. Jako vlastně autorek, které tematizují nějaké sexuální násilí, nějakou jako ekonomický znevýhodnění a tak, objevuje se to téma čím dál častěji. Různé i ty, jako ta rodinná dramata, jo, ale vlastně nikde to není rámováno jako systémový problém, jako něco, co by se mohlo týkat více žen. Vždycky je to ten individuální, přestože je mnohdy jako smutný až tragický příběh, jo. Aby třeba patřil, já nevím. Tak Petra Soukupová teď vydala vlastně tu poslední knihu. No to je zase, ty jsi na to narazila trošku, že jako na slovo třída, že jo, to je jako další tabu, v literární kritice, v literatuře vnímat něco třídně. My jsme se naučili, že jako nemáme, že třídní nenávist jako je nesprávná, že bohaté nemáme nenávidět, ale jako vidíme naopak, s jakým gustem je tu opovrhováno naopak těmi jako chudými, jo, nebo těmi znevýhodněnými. A do jisté míry se to týká i těch žen a pak i těch chudých žen. Že jo. Jo, taková ta snaha i politiků různě disciplinovat lidi, kteří neodpovídají tomu středostavovskému životnímu stylu, je velmi silná. No a Petra Soukupová je shodou okolností autorka, která na jednu stranu samozřejmě takové ty jako subtilní partnerský problémy nebo rodinný jako řeší, popisuje v takovým jako realistickým otiskem nějaké skutečnosti, ale zároveň pořád musíme mít na paměti, že je to vlastně jako ten svět té střední třídy, kde ty ženy jako neřeší spoustu problémů, které na ně jako primárně dopadají v pohledu, jo, jakoby v celku té společnosti. Není to úplně reprezentativní vzorek jako postav. Takže tady se zase jako kříží to, že jo, ty různé typy znevýhodnění, není to jenom to genderové, to i to sociální jako a další, no. Takže to vlastně česká Jakoby debaty o té české literatuře, ono se strašně těžko o tom mluví i v tom kontextu, že dlouhodobě bylo považovaný za nežádoucí nějakým způsobem se obracet těm sociálním problémům a k tomu takzvanému jako popisu těch lidí jako na okraji, protože to bylo vnímané jako něco, co není v dostatečné kontrapozici vůči tomu režimu před rokem 89. Tak, no. Pak vlastně, jak se ta situace proměňuje, tak už se dostáváme pak do takových rovin, až jako, že si nemyslím, že je ještě jako v Česku, ale jako cítím to třeba u té novinařiny, že tam je potom zase až jako taková přílišná orientalistická snaha jako koukat se na někde ty znevýhodněné lidi v těch periferiích jako na svého druhu exotiku, kterou musíme my jakoby popsat a přinést do toho prostoru. A to je taky jako to sociální porno je vlastně taky druhá stránka tohodle zájmu, že vlastně to, co si myslím, že se daří nějaké jako sociálně kritické, ať už jako žurnalistice nebo literatuře ve světě, a často to je třeba i v takových disciplínách, jako je sci-fi, nebo jako je fantasy, vlastně paradoxně, tak v tom Česku se jako nedaří zatím nějak implementovat ta témata s dostatečnou jako samozřejmostí a bez právě toho jako exotického očumování jako těch figur, těch chudých lidí, kteří... Vlastně, no, to je přesně to, co říkáš, že jo, jako vlastně, jako možná ještě by, pro, že jo,
Ještě možná důležité říct, že jako vlastně literatura v těch 90. letech, tak nejenom, že ta společnost zůstala v mnohem kontinuální, ale ona se zase v něčem jako velmi radikálně vymezovala. A to bylo nejenom to, že všechno socialismus znamená feminismus a manipulace a nějaký prostě jako sociální inženýrství, ale třeba v literatuře to znamenalo, že vlastně literatura už nemá jako primárně řešit nějaké prostě sociální a politické otázky, protože na politiku tady máme parlament a politiky a my si je svobodně volíme a tam se to všechno vyřeší. Jako literatura byla vlastně se stala, že jsem s nějakým zpožděním doputovala prostě vlna prostě takového okouzlení magickým realismem a postmodernou a hravostí a nějakým takovým tím jako přesvědčením, že literatura je primárně tedy jako nějaký hravý znakový systém, něco subtilního, co si sofistikovaně odkazuje především samo k sobě a je prostě nějakou jako by vlastně od reality odtrženou věcí, jo? Což byla nějaká kontradiktorická pozice vůči literatuře socialistické, která naopak ona to jako nedělala moc dobře a často to bylo takové jenom na oko, že jo, ten socialistický realismus a to už je zase na nějaký jiný podcast nebo nějaký jiný. No, jako nekonečná debata by to mohla být, bohužel nemáme dost času. Já možná jenom poslední věc, co já jsem si teďka uvědomila, na co jsem zapomněla, co třeba mě jako z poslední let docela zasáhlo, tak byly to baletky Mířenky Čechové, kde si myslím, že nějaká to realita dospívání v 90. letech v ambiciozním prostředí baletek a ještě tam vlastně to kouzlo té Prahy v těch 90. letech a zároveň nějaký jako trápení se žen s přijímáním vlastního těla. To mi výrazně přítomný a byl to pro mě jako silný feministický zážitek a tu knížku jsem přečetla za několik hodin a rozhodně ji třeba všem doporučuju. Je mi líto, že se Mířenka Čechová stala obětí podcastu Reportér, kde jí několikrát položili otázku, že její manžel je literárně zdatný, tak to možná napsal za ní, protože myslím, že o autenticitě její výpovědi nelze vůbec pochybovat. A velmi mi, jak ona, tak ale i Klára Vlasáková chyběly v těch nominacích na Magnézii literu, kdy v kategorii prózy je vlastně jenom Smrt holka Lucie Faulerové, kterou já jsem bohužel nečetla, takže nevím, ale je to jediná zástupkyně žen z šesti, myslím, nominovaných a zbytek jsou vlastně muži a přijde mi to líto, protože si myslím, že minimálně ona i Klára Vlasáková by byly jako zajímavý v té... No, to je asi ta autorka, co by mi pak bylo líto, že jsme na ní zapomněli, no. To bych ještě tam zdůraznila, že vlastně ten balet je samozřejmě extrém, ale ona tam na tom velmi dobře vlastně popisuje, co znamená nějaká jako standardizace obrazu ženy ve společnosti, takové to, ten nějaký estetický jako kánon, který z toho je odvozen a to, co všechno s tím souvisí. A vlastně to je jako zajímavé, že to ukazuje na baletu, což je vlastně, že jo, nějaký jako žánr tanečního divadla, který je vlastně jako velmi tradiční a tu ženu opravdu vnímá. To je to 19. století, nebo je to starší, že jo, jako žena ta múza, že jo, která zhyne, že jo, to jsou ty libreta těch baletů, že jo, to většinou jako nekončí dobře. Evo, já ti strašně moc krát děkuju. Vlastně mi to strašně moc uběhlo a máme to právě mrzí, že nemůžeme odejít spolu v plynulé procházce navázat někde u vína nebo piva v té diskuzi dál, protože mě osobně by to samozřejmě taky zajímalo. Ale nicméně děkuju ti, že jsi našla čas, že jsi našla čas na tuhle debatu. Děkuju za prostor, za krásně připravenost otázek a všeho. Někdy prostě můžeme pokračovat. Já zároveň děkuji i sdruženám, že i v takto komplikovaných podmínkách se rozhodli tu konferenci uspořádat. Je to podle mě velký záslužný čin, i když se samozřejmě nemůžeme potkávat a seznamovat a jak se tak říká v kapitalistickém slovníku networkovat. A zároveň bych vás chtěla pozvat na zítřejší akce feministické konference. Za sebe můžu strašně doporučit přednášku maďarské politoložky Ester Kováč, ze kterou si můžete dokonce přečíst nějaké rozhovory na Alarmu. Ester patří k evropsky nejpronikavějším myslitelkám v oblasti humanitních věd. Takže strašně doporučuju. To, co ona bude říkat, bude určitě zajímavé, ale v celém tom programu je řada skvělých věcí
a už se těším, že taky budu na sebe nechat působit. A nezbývá, než se rozloučit, takže Evo, přeju ti krásný zbytek večera. I tobě, i všem, co jsou příznivý. Přesně tak, i vám všem ostatním a budu se těšit u nějakého z dalších dílů podcastu Kvóty nebo u dalších podcastů Alarmu. Mějte se krásně, naschledanou a naslyšenou.